Tuto reportáž vám přináší televize Film Pro. Televize z vašeho regionu. Na zimním stadionu v Klatovech odstartoval už 9. ročník šumavské ligy amatérského hokeje. Pro letošní sezónu s podtitulem New Cup 2017-2018. Tento den bude vhozená čestná buli a tato čestná buli se bude pojit s jednou zajímavou věcí. Pro letošní ročník jsme získali nového partnera, který se rozhodl, že zůstane v utajení. A my jsme se rozhodli, že odtajnění jména partnera, který zatím vším letos bude stát, dojde na slavnostní vyhlášení na konci sezony. Vzhledem tomu, že tato informace už unikla mezi hráče či fanoušky a oni se ptají, samozřejmě hledají, kdo je tento partner, tak jsme se rozhodli, že pro ně připravíme určité indicie, které by mohly napovědět, o koho se jedná. Při vhození dnešní čestní buly budou odkryty dvě hlavní indicie, které by mohly dovést odtajnění partnera této soutěže. Takže byla pro mě čest zahájit letošní sezónu šlahu a přeji všem zúčastněným týmům pevné zdraví a hodně sportovních úspěchů a hlavně, aby je ta soutěž bavila a zahráli si to s velkou radostí a grácí. Myšlenkou této soutěže bylo to, aby jsme pozvali na led hráče, kteří mají rádi tento sport a nikdy se ho profesionálně nezúčastňovali. K dnešnímu prvnímu zápasu nastoupí týmy HC 2009 Nýrsko proti HC Tango. Sezona bude trvat do konce března příštího roku. Hrací dny jsou plánovány především na neděli, nicméně vzhledem vytíženosti stadionu se některé zápasy odehrají v týdnu nebo v den, kdy bude prostor pro tyto zápasy. V minulé sezóně došlo k radikální změně pravidel, a to zejména k přísnění pravidla o povolených hráčích pro jak dosavadní hráče, tak pro nově příchozí. Tuto změnu ne všechny týmy přijaly a tak se rozhodli nás opustit a založili si svoji vlastní, dnes již neexistující klatovskou hobby ligu. Letos se tyto týmy vrátili opět k nám a tak můžeme dnešní ročník odstartovat počtu 6 týmů. Jedná se o týmy HC 2009 Nýrsko, HC Tomahawk, HC Čápy, HC Auto Camp, HC Tango a HC Poběžovice. Jednou z novinek je, myslím si, že unikátní novinka, a to jsou online přenosy, které jsme pro letošní sezonu pro vás připravili díky Martinovi Karlíkovi a serveru Onliney. Samozřejmě, že již standardní věcí je, že na všechny zápasy je vstup zcela zdarma a určitě můžete zde fandit jakýmkoliv způsobem. První zápas sezóny mezi HC Tango Klatovy a HC 2009 Nýrsko skončil vítězstvím pro domácí 2-1. Chcete vidět více reportáží z vašeho regionu a nemáte kabelovou televizi? Nevadí. Televizi Film Pro můžete sledovat i vy. Na počítači zadejte adresu www.filmpro.cz a můžete se také dívat. Tato televize je dostupná všude tam, kde je internet. Vysílání můžete nalézt dokonce i ve svém mobilním telefonu. Vše je plně zdarma. Zprávy z vašeho regionu. Televize Film Pro.